Ahoj Adélo, neruším? Ne, vůbec ne. Jsem ráda, že voláš. Ty jsi byla nemocná, viď? Už je ti dobře? Ano, už jsem v pořádku. Nechceš jít se mnou dneska odpoledne nakupovat? Mají slevy. Určitě, ráda půjdu. Hodí se mi to, aspoň koupím nějaké dárky pro maminku k narozeninám. Bude jí 50, tak musím koupit něco hezkého. Marina s Adélou jsou v obchodním centru. Marina si zkouší oblečení. Prosím tě, můžeš mi ty šaty vzadu zapnout? Nejde mi to. Díky. Tak co myslíš, sluší mi? Zdá se mi, že ta černá ti nesluší. Dělá tě starší. A taky bys potřebovala menší velikost. M-ko nebo S-ko. Líbí se mi tyhle modré. Nechceš si je zkusit? Dobře. No, tak co myslíš? Super, to je ono. Koupíme je a půjdeme někam na kávu, ne? Už mě to nakupování nebaví. Je mi horko a vadí mi, že je tu moc lidí.